rozhodli se radikálně zhubnout. A tak my bydlíme spolu. Já jsem Havrán. Mě říkají Čudla. V soukromém sanatoriu bude se vám zdát, že nemůže být hůř. Ale může. Však vládnou svérázná pravidla. Ale přece mi nemůžete vzít jídlo. Kdo vydrží až do konce? To má být jako snídaně, jo, nebo... Ale ne, tohle je jídlo na celý den. 7 hladových. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.